Litoměřické vánoční trhy těsně před otevřením zrušilo nařízení vlády a tak slavnostně nazdobené stánky na Mírovém náměstí nakonec zůstaly zavřené. Nevyužité je také připravené pódium. Naopak hojně využívaná je schránka na dopisy Ježíškovi. Litoměřický Ježíšek je navíc mimo jiné známý tím, že dětem odepisuje. Schránka je umístěná u fotokoutku se sněhuláky, který má rovněž velký úspěch. A přestože sněhuláci jsou opakovaně terčem vandalů, díky nasazení pracovníků městských kulturních zařízení to na nich není poznat. Mírové náměstí tradičně kromě velkého vánočního stromu zdobí několik menších stromečků, které ozdobily děti z místních mateřinek a dalších organizací. Zapojil se třeba Domov pro matky s dětmi nebo Klokánek. Dnes děti celé dopoledne zdobí a snaží se o to, aby ten jejich stromek byl ten nejhezčí. Počátkem zítřka také začíná hlasování o ten nejhezčí vánoční stromeček, a to prostřednictvím Facebooku městských kulturních zařízení Zahradiče, kulturního centra, anebo pomocí hlasovacích lístků. Box k ním bude umístěn na infocentru města. Stromečky městská kulturní zařízení dostala jako sponzorský dar a děti si při jejich zdobení užili spoustu zábavy. Ke slovu se dostaly ozdoby z papíru i z přírodních materiálů. My jsme vyrobili oříšky namalovaný a pak takovýhle keramický. Nic se nevyváběl, jenom jsem zdobil stromek, tamhle ten. Dal jsme tam citrony, zvonečky a rybičky. A hvězdičky. A srdíčky. Za stromečky bychom chtěli poděkovat paní Hančové z Vraňan a také ještě musím zmínit Bobíka Bůšovického, kterému taky za dodávku děkujeme. Nejhezčí stromeček můžete vybírat až do 22. prosince. Vítěz bude vyhlášen o den později. Městská kulturní zařízení Litoměřice také děkují všem, kteří chválí vánočně vyzdobené náměstí. Ve slavnostním hávu je i kašna a nechybí obří andělé a samozřejmě betlém. V domově na Pustaji v Křešicích už jsou Vánoce v plném proudu. Před několika dny tady slavnostně rozsvítili vánoční výzdobu. Domov na Pustaji se tak stal nepřehlednutelným, září do dálky a přináší vánoční atmosféru nejen klientům zařízení, ale i lidem, kteří žijí v obci. Největší poděkování samozřejmě patří nadačnímu fondu Českého rozhlasu, protože díky nim vlastně každoročně rozsvícíme slavnostně náš domov. Samozřejmě budeme svítit až do února příštího roku. A naši uživatelé samozřejmě velice rádi vidějí rozzářený náš domov. Slavnostního rozsvícení vánoční výzdoby, kterou do Křešic přivezla Ježíškova vnoučata, se zúčastnila i široká veřejnost. Na programu byla mimo jiné i ohnivá show. Občerstvení, které tady máme připravené pro naši hosti, si připravili naši uživatelé, takže máme svařák, máme punč, máme domácí cukroví, který rozdáváme všem hostům, máme tady stánek s našima výrobkama, který si mohou lidé zakoupit, a vlastně celou akci zakončíme slavnostním ohňostrojem. Samozřejmě musíme dodržovat určité opatření, které je momentálně nastavené, takže hosté, kteří k nám přicházejí, se proukazují platným certifikátem o očkování. V domově na Pustaji slaví Vánoce tradičně. Klienti mají ke štědrovečerní večeři řízek s bramborovým salátem a i díky Ježíškovým vnoučatům najdou vždy pod stromečkem spoustu dárků. Město Litoměřice i příští rok podpoří místní spolky a sportovní kluby. O peníze si budou moci požádat také organizátoři jednorázových kulturních akcí a pokračovat bude i dotační program na podporu označování provozoven v městské památkové rezervaci. Sportovní kluby podporujeme ve stejné výši jako v roce 2021, to znamená, rozděluje se tam částka 3 600 000 korun pro sportovní kluby mimo ty čtyři klíčové sporty nebo ty čtyři klíčové kluby. Co se týče těch ostatních dotačních programů, ať je to kultura, volný čas nebo další, tak ta úroveň té podpory je stejná, odpovídá roku 2021. Žadatelé o dotaci ovšem musí jednat v souladu s novelou občanského zákoníku. K žádné zásadní změně nedošlo, co je ale novinkou a ta nám vyplývá ze zákona o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů, je záležitost, kdy vlastně žadatelé, pokud jsou právnickou osobou, což jsou i zapsané spolky, tak musí dokládat výpisem z rejstříku skutečných majitelů.
Ministerstvo financí sice zjemnilo malinko ty podmínky nějakým svým stanoviskem a výkladem. To znamená, že stačí i vlastně výpis z veřejně dostupného rejstříku, nemusí být úplný, nemusí být vlastně v originále rejstříkového soudu, nicméně platí to pouze pro zapsané spolky, které mají toho skutečného majitele propsány, což nejsou úplně všechny. Takže bohužel musí si to ty spolky dovyřídit na rejstříkovém soudu v Ústím nad Labem. My z toho nejsme šťastní a nečiní nám to radost, zvyšuje nám tu administrativu, alebo bohužel s tím nic nenaděláme. Novela občanského zákoníku by mohla poskytnutí dotace zkomplikovat hned několika subjektům, které finanční podporu města pravidelně využívají. Elektromobilita, slovo, které se v Česku skloňuje stále častěji, a protože automechanici z Roudnické Neklanky jdou s dobou, absolvovali zajímavé povídání právě na toto téma. Povídání bude o elektromobilitě. O tom, jak jezdí elektromobily, jak vlastně funguje ta technologie. Stejně tak trošinku i máme začátek o tom, proč vlastně elektromobilita, životní prostředí a tak dále. Elektromobily nejsou složitý na mechanické věci, takže to není takový, že se tam musí vyměňovat volej, filtry a tak dále. Takže jsou jednodušší na opravu a na vlastně udržování. Celá beseda byla interaktivní a zakončená zábavným kvízem, který měl mimo jiné ověřit, co všechno si studenti z povídání zapamatovali. Nakonec se ukázalo, že pozor dávali téměř všichni a že konec spalovacích motorů víří vody i u mladé generace. Trošku se o ní zajímám, ale spíš jsem radši na ty spalovací motory, ale o tu elektriku se taky tak nějak zajímám. Nejzajímavějšího asi to, z čeho se skládá, jak se to nabíjí a ty součásti toho elektromobilu. Trošku to jako ujasnilo celkově kolem těch elektroaut a ukázalo to, že by to mohlo trošku možná k něčemu být, když se to mění za ty spalovací motory. No. A to ještě otázka, jak to dopadne taky. Elektromobilita mě docela zajímá v poslední době, protože to je zajímavý téma ohledně toho, jak všichni řeší spalovací motory, elektromotory a vlastně životní prostředí. Že já teda nejsem moc podpůrce elektromobilů, protože přece jenom mám radši spalovací motory a zvuk pořádného osmiválcového motoru, ale myslím si, že ta elektromobilita má budoucnost. Úplně na závěr byla připravena praktická ukázka elektromobilů. Oproti prosinci minulého roku je před Vánoci v litoměřické nemocnici zdánlivý klid. Nápor na covidové oddělení také mírně polevil. Ve skutečnosti je ale i zde situace kvůli pandemii stále složitá a nemocnice musela zavést některá omezující opatření. Velmi účinně jí ovšem pomáhá armáda. Za poslední týden jsme zaznamenali mírný pokles, co se týká covidových pacientů. Rádi bychom věřili, že to není dočasný jev, ale trvalý, ale uvidíme. Zhruba před 2 týdny jsme omezili plánovanou operativu, zejména co se týká ortopedických výkonů. Veškerá akutní péče je zachována. Ve spolupráci s Ústeckým krajem nebo s krajským úřadem využíváme služeb armády České republiky, která je velmi vítaná a tuto spolupráci nebo výpomoc vojáků si velmi pochvalujeme. Jsme za ní vděční. S blížícím se koncem roku je ovšem i přes covidové potíže třeba myslet také na rozvoj v příštím roce. Nemocnice má naplánované významné investice. Pro příští rok plánujeme několik investic. Z těch největších bych rád zmínil přípravu podkladů pro žádost o finanční prostředky na přestavbu našeho centrálního příjmu na urgentní příjem. A dále bych chtěl zmínit záměr postupného rekonstrukce přebudovávání stanic interního pavilonu, který je v současnosti nejstarší ze všech pavilonů. Co ovšem v posledních týdnech velmi silně pociťují také zdravotníci v litoměřické nemocnici, je smutný fakt, jak se odchylka vnímání jejich práce posunula více do negativní roviny. Dřívější solidarita, ohleduplnost a vděčnost jakoby ze společnosti vymizely. Pokud porovnáme první nebo druhou vlnu, tak se dá říci, že ta solidarita, dá se říct, je téměř mizivá v současnosti. Bohužel. A tak musí dospělým zásady správného chování připomenout děti. Na základní škole u stadionu si na zdravotníky vzpomněli a společnými silami pro ně připravili dárky, něco dobrého k zakousnutí i pěkné přání. Já jsem přinesl oříšky, protože mám rád zdravotníky a chtěl bych, aby se cítili v této těžké době dobře. Z keramiky mám nějakého anděla,
Pak se může dát jako adventní věnec a pak jsem přinesl ještě pár dalších věcí. Já jsem přinesl dort, protože v této těžké době zdravotníkům lidé nadávají a není to hezké. Já jsem také přinesl dort, protože také mám rád zdravotníky a je mi jich líto, protože jim lidé nadávají. Milí zdravotníci, milí doktoři, záchranáři, sestřičky a všichni ostatní, kteří touto dobou bojujete o životy nás všech. Poslední dobou to máte obzvlášť těžké, nemáte skoro čas ani na sebe a svoji rodinu. Chtěla bych vám poděkovat za to, jak se staráte a nenecháváte nás v nouzi. Chtěla bych vám dopřát, aby už vše skončilo a měli jste alespoň trochu klidu. Také přeji hlavně zdraví a ať všichni vaši pacienti se v pořádku a ve zdraví dostanou zase domů. S novým rokem přichází od ledna technický klub ve Štětí s nabídkou nových kroužků, které přinášejí spoustu zábavy a kreativního vyplnění volného času. Budeme otvírat dva nové na vyšší odborné škole tady ve Štětí, na které se můžete podívat na našich webových stránkách. A tady přímo v naší klubovně, v které se teď nacházíme na základní škole Ostrovní, budou dva nové kroužky. Jeden se bude jmenovat Nerdí doupě a druhé Šikulkovské doupě, protože jsme si tak nějak řekli, že tím, jak jsme tady dole zalezli, tak opravdu se nám ten přívlastek doupě vlastně hrozně líbí a už máme úspěch s kroužkama Herní doupě a Herní doupě pro mrňata. Na kroužky je nutné se přihlásit na internetových stránkách technického klubu, kde naleznete podrobnou nabídku pro jednotlivé věkové kategorie. Kroužky jsou zcela zdarma a jejich kapacita je omezená. Technický klub je součástí projektu Podpora polytechnického vzdělávání a gramotnosti v Ústeckém kraji, který je spolufinancován Evropskou unií. Severočeské divadlo uvede na jevišti balet Romeo a Julie. Baletní představení na hudbu Sergeje Prokofjeva podle literární předlohy Williama Shakespearea opět přinese divákům nesmrtelný příběh lásky dvou mladých lidí, které okolnosti sváru jejich rodin doženou až tragickému konci. Romeo a Julie se představí ve středu 15. prosince od 19 hodin. Již tradičně během adventu můžete svou účastí podpořit pořízení hmatových knih pro slabozraké a nevidomé děti. I letos proběhne skvěle obsazený adventní benefiční koncert v kostele Všech svatých v Litoměřicích, a to v neděli 19. prosince od 16 hodin. Účinkovat budou pěvci Gabriela Beňáčková a Jakub Pustina a pianistky Marta Vašková a Ráchel Skleničková. Vstupenky je možné zakoupit v předprodeji na recepci Kulturního a konferenčního centra na Tyršově náměstí v Litoměřicích. Rezervace je možná na webu vstupenky.mkz-ltm.cz. Neprodané vstupenky budou k dispozici ještě hodinu před koncertem přímo v kostele Všech svatých v Litoměřicích. Finanční částka vybraná ze vstupenek poputuje na konto Asociace rodičů dětí nevidomých a slabozrakých, za které tato asociace pořizuje hmatové knížky pro ty nejmenší děti, které ještě nemohou umět používat Brailovo písmo. Akci pořádá organizace Musica et Educatione, pořadatel úspěšných litoměřických svátků hudby, a proběhne za dodržování platných epidemických opatření.